Hot Wheels vždy v čele. Je tu jízda pozdí vzdušné bláznovství. Nastartuj motorizovaný odpalovač a vystřel autíčka po dráze jako ještě nikdy předtím a napal to do zóny nárazu. Přidej další dráhy na zeď Hot Wheels a lítej z dráhy na dráhu. Pořiď si super závodní dráhu na zeď s autíčkem a plakátem a vytvoř si svoje vzdušné bláznovství. Buď u toho na hotwheels.auta.cz.